Takže to je na Hero Hero za 6 € měsíčně. Na Hero! Pokud byste nás chtěli sledovat na Hero, tak samozřejmě můžete. Je to vlastně 10 € za měsíc, takže části, které zase půjdou jenom na Hero Hero. Samozřejmě na Hero Hero. Takzvaná creator economy, kdy se tvůrci obsahu na internetu snaží svoji tvorbu monetizovat. Dříve tak činili skrze reklamu a placené spolupráce s firmami. Nyní se však tento trend ubírá trošku jiným směrem. Tvůrci svoji tvorbu čím dál více zpeněžují přímým prodejem různých kurzů, e-booků a jiných digitálních produktů na sociálních sítích. Nebo svůj audiovizuální obsah zpřístupňují svým fanouškům skrze předplatitelské platformy, jako je Patreon nebo v Česku velice populární Hero Hero. Tvůrci tímto způsobem vydělávají až miliony korun měsíčně. Nabízí se zde však řada problémů. Za prvé, nedostatek transparentnosti. Uživatelé nikdy dopředu nevědí, zda slibovanou hodnotu za své peníze skutečně obdrží. Za druhé, nemožnost srovnání tvůrců. Chybí zde jednotná databáze, která by umožňovala jednoduché srovnání tvůrců napříč platformami a objevování nových tvůrců skrze společná témata, jako je například fitness, cestování, podcasty a podobně. A za třetí, zavádějící praktiky na sociálních sítích, kdy tvůrci mohou záměrně mazat negativní komentáře. Řešením je tedy nezávislá platforma s uživatelskými recenzemi na digitální obsah tvůrců. Recenzové portály, jako je Trustpilot nebo Google Reviews, samozřejmě existují a jsou to profitabilní biznesy. Žádný z konkurence však neumožňuje hodnotit digitální obsah. Takovéto řešení umožní vznik databáze tvůrců, kde je jednoduše možné vyhledávat tvůrce na základě jména, typu obsahu nebo platformy, na které tvoří. Dále si uživatel může ověřit kvalitu díky zkušenostem ostatních a může učinit lepší kupní rozhodnutí. A v poslední řadě vznikne nový nástroj pro tvůrce, který jim umožní budování důvěry mezi svými fanoušky a propagaci jejich profilu. Odkaz na svůj profil s recenzemi si mohou jednoduše přidat do svého bio na sociálních sítích. Příjmový model je založený na monetizaci tvůrců, kteří zde mohou propagovat svůj profil a získat tak více předplatitelů. Zákazníkům lze nabídnout reklamní banner anebo umístění do sekce Tvůrce týdne. Dále je možné využít affiliateu, jelikož každý recenzovaný profil obsahuje link na placenou platformu tvůrce, kde lze předplatné rovnou zakoupit. Jelikož na web creator.cz budou chodit uživatelé, kteří se zajímají a kupují placený obsah, bude se jednat o velice efektivní reklamu a tudíž i cena za ní může být vyšší. Cenový model bude předmětem testování. První idea ceny však je 800 korun za týden propagaci. Jedná se o poměrně jednoduchý projekt. Potenciál je zde však právě ve škálování. Uživatelé za obsah tvůrců skrze měsíční předplatná utrácejí až miliardy dolarů ročně. A například kontroverzní platforma OnlyFans má celosvětově 4,5 milionu tvůrců a přes 300 milionů uživatelů. Prototyp webové platformy je již plně funkční a dostupný na adrese www.creator.cz. Jediná potřebná investice v současnosti je ta do marketingové kampaně k získání prvních uživatelů. Mé jméno je Ondřej Svoboda a tohle byl můj projekt Creator.